Aloha všichni, zdravím každého v novém roce a zejména Kryonovi příznivce, až jsem tady s dalším čtením. Tentokrát z Kryonovi knihy 6, nazvané Partnerství s Bohem, praktické informace pro nové tisíciletí. A tato kniha je velmi obsáhla, je to znát i na počtu stránek, a obsahuje spoustu užitečných nebo zajímavých informací, vysvětluje mnoho pojmů, kde lidé cítili určité zmatení. Obsahuje také speciální channelingy pro OSN od Kryona a mnoho, mnoho důležitých věcí. A je to zase krásná knížka a bylo těžké něco vybrat. A nakonec jsem vybrala kousek z kapitoly, která se jmenuje stejně jako tato kniha, tedy Partnerství s Bohem. A tak se pohodlně usaďte a necháme promlouvat Kryona. Zdravím vás, drazí. Já jsem Kryon z Magnetické služby. Nikdy nenastane okamžik, kdyby byl duch příliš unaven z toho, že slyší hlasy lidí. Toto je čas proto, abyste byli milováni, drazí. Přijměte to, protože dnešní energie bude proudit přímo do vás, pokud potom toužíte. Ach někteří zde přítomní neuvěří, že by to bylo možné, že by komunikace z druhé strany mohla mít takovou formu. Není možné, abychom vás o tom jakkoliv přesvědčovali, abychom tuto víru protlačili do vaší mysli. Místo toho vás žádáme, abyste cítili lásku, kterou vám duch dnes večer posílá. Uvidíte, že v každém z vás je kousek Boha. Kousek ducha, který zná pravdu a který ví vše o Bohu. Toto je pravda. Úplně každý z vás ví, kdo jsem. Už jsme se setkali dříve na jiném místě, v jiném čase, a mnozí jste už prošli síní cti, kde jste obdrželi barvy vypovídající o vašich životech na této planetě. Každý z vás jsem přišel dle dohody, aby byl v tuto chvíli na tomto místě. Nezáleží na vašem pozemském věku, protože vy všichni jste duchem mladí. A tak vám říkáme, že dnes vám toho bude předáno mnoho, pokud si to budete přát a pokud to umožníte. Je to nyní duch, kdo má pocit urgentnosti. Vítej jsou mezi vámi i lidé, kteří už nikdy nebudou sedět na místě, jako je toto. A pokud bychom jim mohli cokoliv říci, přestože budou pochybovat, že se toto není děje, pak bychom jim pověděli, že je zde obrovské množství lásky. V této místnosti probíhá léčení. Právě teď vchází do této místnosti Kryonův doprovod. Rozšiřujeme bublinu lásky, aby se vás lehce dotkla. Vyzýváme průvodce, kteří se procházejí mezi sedadly, aby odvedli svou práci a aby vás objali a řekli vám: Jsi věčný. A tak pokaždé, když přijdeme a posadíme se před schromáždění lidí, říkáme něco, co už od kryona očekáváte. My z linie lorda Michaela a Kryona říkáme, že jste vroucně milováni, úplně každý z vás. Opět vám říkáme, že známe vaše jméno, známe vaši smlouvu a tak víme, že mezi vámi zde v sále a mezi čtenáři jsou ti, kteří trpělivě čekají se záměrem posunout se vpřed. Dokonce i ti, kteří říkají, tak toto nemůže být, nebo toto se nemůže dít. Ptáme se vás, jste skutečně tak potěšení svým životem, tak nadšení, že nechcete ani riskovat možnost, že by toto mohlo být skutečné. Je zde práce, ale s prací je tu i radost a s radostí i osobní mír. A s mírem je zde léčení a další život. To je kryonovo téma říká, že mnozí z vás dělají práci, pro kterou jsem přišli a záměr sedět na těchto židlích v této místnosti nebo číst tato slova, to dokazuje. Každý z vás je milován. Ach ano, každý. Drazí, dnes večer vám odhalíme koncept, který jsme si nechávali na chvíli, kdy přijdete a znovu se posadíte v této energii. Protože jsme uprostřed vašeho kontinentu a zdejší energie je vhodná, abychom vám přinesli toto poselství. Tento koncept byl už dávno potřeba. Soustředilo se na něj vše, co jsme vám čenelovali. Dnes večer budeme konečně učit o jasné pravdě, předpokladu, realitě Boha. Je to něco, co si někteří z vás uvědomují, ale možná to nikdy vhodně nepojmenovali. Chceme hovořit o sjednocení lidských bytostí s Bohem. Je na čase, abychom vám to prezentovali správným způsobem. Tato poselství vám můžeme předat jen díky nové energii, která je rok od roku čistší, jasnější a intenzivnější díky narůstající vibraci lidí, kteří zde sedí. Rozumíte nyní tomu, že některý čenelink je ve skutečnosti vytvořen energií skupiny lidí? Přemýšlejte o tom. Mezi lidskými bytostmi a duchem se odehrává sjednocení jako nikdy dřív. Je to sjednocení, které jsme sdíleli s léčiteli. Dokonce i s některými, kteří jsou zde v této místnosti. Je to sjednocení, které říká, proč jsou dny, kdy pro vás vše dělal Bůh. Místo toho je zde doba, kdy se podívíte na tomto procesu způsobem, jaký vám nikdy dřív nebyl umožněn. Můj partner říkává jeden vtip. Kolik New Age pracovníků světla je potřeba na výměnu žárovky v New Age léčebném centru? Odpověď zní jen jeden, ale ta žárovka musí chtít být vyměněna. A tak zde sedíme před vámi léčiteli a říkáme vám, že jedině člověk na vašem lůžku způsobí rozdíl v tom, jak úspěšné bude vaše léčení. Mluvili jsme o faktu, že pokud jde o váš postup, člověk na lůžku je katalyzátorem léčení, nikoli léčitel. Nezáleží na tom, jaký je váš léčebný postup, jestli je chemický, jestli zahrnuje přikládání rukou, nebo jestli je požehnaný něčím co tyto metody přesahuje. Ten na lůžku musí projít obřadem, souhlasit, dát svolení a vyjádřit svůj záměr k uzdravení. To je něco poměrně nového, víte? On se musí chtít změnit. Mnozí tomuto konceptu nerozumí a obracejí se na léčitele, aby vykonal úplně vše. Tento princip léčení se také zakládá na životě ve vysokých vibracích nové doby. Jak tedy kráčíte po své každodenní cestě s duchem, kterému říkáte Bůh, máme proto nový výraz a projdeme ho s vámi do hloubky. Nazveme ho partnerství s Bohem. Slovo partner nebylo při kryonově channelingu dosud nikdy použito způsobem, jakým to uděláme teď. Následování Boha Existuje rčení, na které jste byli ve vztahu mezi duchem a lidmi velmi dlouho zvyklí. Je to koncept ovce a pastýře. Lidé jsou srovnáváni s ovcemi a pastýřem je Bůh. Dovolte, abych vám řekl, drazí, že to je to poslední, co bychom si přáli, abyste byli ovce. Jste zmocněni. Partnerství s Bohem nemá se vztahem pastýře a ovce nic společného. Někteří z vás rovnávají Boha s rodičem, s nebeským otcem či matkou a vy jste děti. To je možná hezký obrázek, ale odložme ho, protože to není vztah, o kterém bychom vám chtěli říci. Skuteční partneři vůbec takový vztah nemají a žádný z nich tímto způsobem nedominuje. I kdyby to bylo s láskou. Někteří lidé říkají, nechám svůj život plynout a nechám Boha, aby to převzal. Aby ho převzal. Ani o to vás nežádám, drazí. Nechceme, abyste cokoliv pouštěli či nechávali být. Místo toho chceme, abyste se chopili situace se silou, kterou v této nové době máte a abyste převzali kontrolu spolu s partnerem, který má celkový přehled. To je partnerství s Bohem. Někteří z vás řekli: Odevzdám svůj život a podvolím se Boží vůli. A my říkáme: Ne, neodevzdávejte ho, buďte odpovědní. Odpovědnost znamená chopit se svého života s partnerem, kterým je Bůh. Dovolte, abychom použili metaforu, protože to pochopíte nejlépe v kontextu partnerství lidských bytostí. Tento druh partnerství znáte lidské partnerství, partnerství Boha. Mnozí z vás jsou natolik zběhlí v partnerství s člověkem, že jste tím prošli mnohokrát, že? Znáte už všechny léčky. A zde vznikají problémy, vidíte. Zejména v partnerstvích spojených s láskou. A tak používáme metaforu partnerů v lásce, protože ti chtějí prožívat svou vzájemnou lásku společně. Není pravda, že dva lidé, kteří se rozhodnou učinit tento krok, často uspořádají obřad. Ohlásí svůj záměr lidem ve svém okolí, obvykle přátelům a rodině. Uspořádají obřad, kde si vzájemně vyjádří svůj záměr ohledně toho, co chtějí dělat v rámci své lásky. Uspořádejme tedy obřad mezi vámi a mnou. Je čas pro partnerství. A tak pokud chcete, Jděte a uspořádejte obrat, možná i jen sami pro sebe, ať trvá třeba i jen dvě minuty, či méně, ale nahlas. A řekněte, chci se vdát či oženit se svým vyšším já v tomto okamžiku mého života. Mohu vám říci, co vám odpoví duch, protože já představuji lásku ducha. Zastupuji odpověď vyššího partnera, vyššího já, když říkám, že odpověď bude tato. Ach, drahý, drahá, slibuji, že ti budu partnerem, protože tě nezměrně miluji a čekal jsem, až mi toto povíš. Já ti v tomto partnerství slibuji, že tě budu milovat po celou dobu a nikdy tě nesklamu. Obřad. Je to manželství s vyšším já, protože to je váš partner. Žije ve vás a může způsobit rozdíl. Každý z vás nese v sobě tuto jiskru života kousek z celku, který se ve vaší dualitě zcela skrývá. Co je jedna z prvních věcí, kterou partneři udělají? Rozdělí si domácí práce a takzvané povinnosti. V případě, že se překrývají, pak každý udělá tu část, ve které je nejlepší tak tedy vyjmenujme některé povinnosti či úkoly tohoto duchovního partnerství. A začneme s lidskými povinnostmi. Akrion dál pokračuje vyjmenováváním různých takzvaných povinností či úkolů. Je tady úkol vyčištění starého, spolutvoření a sebeúcta, klid, vnitřní mír, zdraví, věrnost. A také sekce nazvaná drama. Tak dovolte, abych vám ještě citovala z této části. Možná nejzáhadnější část lidské povahy je pro ducha to, když si někteří z vás zvolí, že se ze své cesty za osvícením vrátí zpět a budou se točit v dramatu, které sami vytvořili. Všichni znáte lidi, kteří to dělají. Právě když se zdá, že se věci začínají lepšit, vnitřně si řeknou, stá se to být až příliš klidné, myslím, že se vrátím zpátky a vytvořím pár problémů. Je mi v nich dobře. A u mnohých z vás to tak je. Vyrostli jste určitým způsobem. Jste zvyklí na určité pocity, určité věci kolem a když se zdá, že to vše zmizí, Pokoušíte se tuto zónu pohodlí znovu vytvořit. Přijetí nedostatku člověkem vytvořeného dramatu vyžaduje vzdělání. Je to lekce v partnerství a lekce v růstu. Nepotřebujete člověkem vytvořené drama, abyste se cítili příjemně. Nepotřebujete to. Ach, ale pokud budete nějaké drama chtít, pak vám ho dáme. Co takhle drama kolem nové energie? Ten druh, který navždy mění životy a léčí lidi. Je to duchovní senzace chtivost nejvyššího řádu. Co takhle zázraky, uskutečněné vaším vlastním tělem? Co takové to drama? To je drama, které pro vás má váš partner Bůh a o kterém chce, abyste věděli. Zvykněte si na to. Dále pokračuje sekce, komunikace, vzájemnost. A kryon končí tímto. Neexistuje větší láska, než když bytost souhlasí, že přijde na tuto planetu a bude zde člověkem, zahaleným závojem duality, který před vámi skrývá pravdu o tom, kdo jste. Vy sami sebe nevidíte tak, jak vás vidím já. Velkolepé, nádherné, s neuvěřitelně zářícími barvami. To jste vy. Někteří z vás odtud odejdou s pochybnostmi, dokonce i o této skutečnosti. I o tom, že vůbec patří na tuto planetu. Ale dnes večer do vás byla zase ta semena, protože přijde čas, kdy tyto informace budete moci použít. Jení z vás toto právě teď vstřebali a plně pochopili, jak to mohou použít ve svém životě. Dnes večer jsme k vám přišli, abychom vám s láskou řekli tyto věci. Zatímco vám a mému partnerovi omívám nohy s láskou. Říká vám, drazí, že neexistuje větší láska než tato. Naše pozvání pro partnerství s duchem je otevřené a i nadále otevřené zůstane. Není to jediná příležitost, kdy o partnerství s Bohem uslyšíte, protože toto je jeden z nových darů, který máte co by lidské bytosti v této nové době. A tak vás zde ponecháváme s touto informací a zveme vás, abyste dnes večer cítili lásku ducha. A také naše obětí ohromující senzačnost lidstva v této nové době. A tak to je. Hm. A to je pro dnešek vše. Těším se na vás zase příště. Aloha a namasté.